Všestranný velice, díky němu jsem se dostal k cymbálové muzice. Prej už to přestával dávat, když musel sám cymbál táhat. Říkal bych vám aj nějaké nepěknosti, ale vždyť on často nepije nad své možnosti. Snad jednou ve strážnici mu to jaksi nesedlo, a pak na druhý den musel prostán zháňat hodné čistidlo. Tak vás tu všechny vítám! Žohaje, děvčice. Přespolní domácí. Když to nejde. Domácí, přespolní. A jdeme po stárku. Jsou moc rád, že jsi neskončil hned v prvním járku. Vašku, Žohaj sice nejsi zdejší, ale Spikinovská kasa je ti zdá se nejmilejší. Jsi tady snáď na každé akci. Už dávno nespočítám, kolikrát si přespál u nás na matraci. Takže ti radím, vyvaruj se té slihovice, ať neskončíš jak na ty Velikonoce. Nerád bych, aby zase celá dědina viděla u kálavic ležícího Žohaja. Nalejme si pohár vínečka, ať nečeká dlouho, mladší stárečka. Je ta kaso! Děvčica, velice šikovná to je, v Hradišti uměleckou školu studuje. Kreslení ji moc baví, a když poprosíte, dobrého vínka nalejete, třeba vám aj portrét spraví. Vítám tě, kapelo, aj chaso milá. A na tebe, stárku, na tebe jsem se nejvíc těšila. Ještě, že jsi nešel do lesa na hřiby, anebo stát frontu na vás lodobily. V Kalině trénuješ, tancuješ, cifruješ. Těším se na večer, jak v Kolemňa provedeš. A teď už Topolánko hraj, vínečko z Velehradu ochutnejte, za škraně něco sladkého si dajte, a ty, stárku, se do tanca daj a právo hodové nám pečlivě ohlídaj. Je ta chasa? Za týmato dverkama sa starší stárek skrývá, a když tady vlastně vůbec nebývá. Spitinovák to sice je, ale spíš ho uvidíte létat někde po Brně. Začínal v kase v Topolné, ale tam prej vínko neměli tak dobré. A že o vínu on hodně ví, což se tým dokonce aj živí. Po Moravě jezdí, vínko koštuje, prej o kvalitě rozhoduje, ale my všetci víme, jak to je. To stárku, vidí ven, pozdrav kasu a muziku, máme už žízeň vážně velikou. Je ta kasa! To šťatu vítám, mladší stárku, velice. Kasu, muziku, aj vás, všetkých z vesnice.
Jsou rád, mladší Stárku, že zdát tebe jsou zrovna vidím, jen se bojím, že až fotky z té dnešní slávy budou, tož se nám nevleze do záběru. A čím už konec toho řečňování, dajme se radši dohodování a pojďme si něco vypít. Je tak, haco? Jdem pro druhou várečku. Podle zvířectva na dvoře to vypadá na statkářku, ale vídáme jim spíš jako motorkářku. Dneska snad mašinu nechá doma a už po druhé za Stárku s náma vyjde znova. Je z tebe teď pan úředník. Nemusíš hledět na chodník. Nosíš teď čumák dohora, je z tebe řádná honora. Kdo by chtěl víno pančovat, toho ty můžeš zlinčovat. Nebudem tancovat venku na blatě, kulturák máme už v novém kabátě. Rodiče Stárků jsou letos elita, na štatla... Náš tata tlačenku dělala, jeli to. Mamky se scházely a všecko chystali, na nervy nejednu sklenečku si dali. Vážený pane starosto, Rado, zdá se mně, že vás vyšly letošní hody velmi draho, ale musíte uznat, že je to veliká krása, když se před vás postaví celá spitinovská kasa. Ovšem, pan starosta, se mi zdál poněkud zelený. Včera totiž nevěděl, Jestli bude kultura hotový, tak vás prosím za Stárky a kasu, dajte nám to povolení, ať vidíme konečně tu krásu. Je tak, chaso? Já velice rád, že vás tady letos můžem uvítat, lebo se dědinu už dlouho nesly takové hloupé řeči, že ty letošní hody můžem rovnou odpískat. Že prý ten kulturák dohodu stejně opravit nestihneme opravit a vidíte, my tady dneska před vama stojíme a společně s váma ho chceme otevřít. To máte na to rýmování, jo? Teď si poslouchaj. Dobrou radu jste mi dali. Když starosta nestihne kulturák opravit, necháme ho popravit. To jsem si odnesl. Tak přátelé, kulturák je otevřený a teď zbývá přát si jenom jediné, aby ty společně prožité chvíle tady byly veselé. A pro vás, kaso, tady povolení k letošním hodům mám, abyste všecko to, o co jsme se starali a v noci kvůli tomu nespali, abyste životem naplnili zpěvem, tancem a spoustu pohody, aby všetci v okolí věděli, že ve Spitinově jsou tu nejlepší hody. Kaso, hody jsou vaše! Yeah!
reš, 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 rodná reš, jdi se ty malušička za mnou dreš. Reš, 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 drobňučka, ještě si ty moja milá balučka. Děvčico, nespoléhaj, budeš lisa spoléhati, Ejveru budeš panovati. Ej krás, zelený krás, ej daj mě Bože něco ukrást, lebo koně, lebo volit, ej lebo dítě, pomej volit.